bych vás přes lepší viděl, tak to můžu stát. V koncentračním táboru v Osvětimi byla jedna zásada. Každý vězeň nejprve dostal tetování, to znamená číslo podle jeho toho. Tak moje číslo je třeba 69783. To znamená, do 24. října prošlo táborem 69 tisíc a to dále. Ja? To znamená, prostě to byl ten průběh, byl tam mnohem rychlejší než všude jindy, protože prakticky co každý, kdo nebyl schopen mluvit, mě jako pracovat, ten automaticky šel do plynu. A nejprve, než byl plyn, tak byl, nejprve se spálili jako mrtvoly, to bylo první. Ale pak to viděl, že je tam příliš mnoho prostě, že je zapotřebí tam na to určitý potřebující olej a podobně. To znamená, že mnohem jednodušší bylo prostě plynování. Jo? A postupně v Birkenau, to je Březinky, to byl poboční tábor Osvětimi, ja? Se tam postavilo 4 velké krematoria. Ja? Přitom jedno krematorium tak bylo přímo v centrálním táboře v Osvětimi. A teď se jednalo o to, tam pokud možno bylo to zničit. Tam nebyl žádný ten, že jako je třeba udržovat, nebo prostě o nic jiného nešlo, než pokud možno co největší část těch příchozích zničit, usmrtit a spálit. Prakticky, dívejte se, něco je jasné. Když se usmrtilo, to znamená v plynu, a pak spálilo, pak tady nic nezbylo. Ja? To znamená, to těch 100 tisíce, co tam prostě zmizlo, ja? To skutečně zmizlo, protože po nich nezůstalo nic. Jestli nepočítám s tím, že SS-áci byli velmi, pokud se týká hospodářství, velmi opatrní, protože pokud možno každému, co bylo zlato, jako zuby, postelní formy, to všechno šlo pak do Říšské banky do Berlína. Ja? To znamená, to bylo všechno jako tzv. Dar tábora do Říše. To znamená, skutečně prostě tam nešlo o to přežít, protože tam prakticky se normálně přežít nedalo. Ja? To znamená, skutečně tam se jednalo jenom o to vydržet. Ja? No, nevydrželo to mnoho. Skutečně. A třeba v mém případě to bylo tak, že jako jednak já jsem normálně kopal zákopy a podobně, ja? Ale pak byly zapotřebí jako nejenom vydržet, ale taky třeba
stravu se nějak obstarat. A to všechno se dělo jenom tím, že se všem příchozím, kteří přijeli v těch vlacích, a vlak znamená 50 vagónů a v každém vagónu 50 vězňů. Jo? To znamená, to jeden vlak bylo 2500 vězňů. Jo? A ten, pokud se týká počtu vlaku, tak za 24 hodin bylo normálně 4 vlaky. To znamená 4x2500. Ja? A to byly normální. Byly tam pak doby, kdy jako bylo to ještě horší, čili těch vlaků bylo hodně, že vlaky stály venku a i s těmi vězni, ja? A čekali, až přijdu na řadu. Ja? To znamená to všechno a přitom my samozřejmě, co jsme byli v táboře, my jsme to viděli a my jsme o tom taky věděli. No ale to nic nepomohlo, protože my jsme neměli možnost nějak spravit ten osud těch lidí, než prostě to, že jako skutečně jsme věděli, že oni za půl hodiny už nebudou. Že? No a my jsme v té době začali pomyšlet znovu tak jako na Cvaliho na to, že se musíme dostat pryč. Ja? A my jsme v té době hloubili hluboký ten na přívod vody do tábora. Ja? Tak jsme si udělali malý ten takový boční ten prostor a čekali jsme, až bude možnost prostě se tam prostě schovat a to bylo ovšem teprve tehdy možný, když ruská armáda přišla blízko a třeba obsadila Kákov. Kákov byl 60 km od Osvětimi. Čili když jsme viděli a slyšeli, že Kákov je osvobozený, tak jsme věděli, že už budou přístupní, přijdou blíž. My jsme šli do toho malého bunku, který jsme měli, tam nás bylo 5 jenom, a vydrželi jsme tu dobu, než ruská armáda převalila přes ten tábor a přihlásili jsme se v obci, tak já jsem zejména, protože jsem chtěl znovu do armády, tak já jsem jen žádal o legitimaci, abych mohl se dostat do Kákova. To jsem taky dostal. V Kákově jsem se přihlásil na komandatuře a tam jsem řekl, dobře, chci na Slovensku. Řekl, počkej, ale já můžu zařadit do Zakopane. Protože Zakopane bylo tehdy Polsko, Československo, pohraničí. Řekl, až do Zakopane můžu, ale dále už si musíš nějak poradit, jak chceš. A tak jsme se dostali do Zakopane a za dva dny jsme pochodovali pak dolů po Tatrách směr na Kešmarok a věděli jsme, popravdě je náš náhradní prapor, který tehdy zařadil mobilizaci v Slováku. Jo? Tak jsem se tam taky dostal, no a když se objeřili, že hodnost podporučíka, tak řekl, vezmeme to stejně a budete znovu velitelem baterie.
Dobře, v pořádku, my jsme šli do Revoči.